Deathstroke byl vytvořen Marvem Wolfmanem a Georgem Perezem. Poprvé se objevil v The New Teen Titans číslo 2 v prosinci decembra roku 1980. Deathstroke byl původně známý jako The Terminator, ale po vytvoření populární filmové franšízy Terminator o 4 roky později bylo od tohoto názvu upuštěno, aby nedocházelo k nejasnostem. V 16 letech byl Slade Wilson rozhodnut narokovat do americké armády, čili utekl z domova a lhal o svém věku, aby mohl být v armádě. Brzy začal vykazovat vlohy a dovednosti v partyzánské válce, které byly mnohem lepší než u jiných vojáků v armádě, a tak mu jeho nadřízení neustále dávali větší a větší hodnost. Po nějaké době jeho vynikající pověst dostala pod křídla instruktorky Adeline Kaneové, která se stala jedním z jeho nadřízených a se kterou se spřátelil. Slade trénoval pod svým velícím důstojníkem, kapitánkou Adeline Kaneovou, a rychle ji ohromil, což prokázalo, že je expertem na boj a má neuvěřitelný talent a dovednosti. Slade si osvojil několik bojových stylů a byl povýšen na podplukovníka. O nějaký čas později začal Slade Wilson romantický vztah s Adeline, se kterou měl později syna. Brzy po narození svého prvního syna, Granta Wilsona, ho armáda požádala, aby byl dobrovolníkem v tajném lékařském experimentu, který byl označen za obranu proti nepřátelům, neboli pravdivé sérum. Souhlasil tedy. Později se ukázalo, že jde o test, jehož cílem je vytvořit metačlověka, nebo spíš supervojáka. Sladeovo tělo reagovalo prudce na experimentální látku. Byl agresivní a rozzuřený a proto musel být pod sedativy a upoután na lůžko. Navíc po narození svého druhého syna, Josepha Wilsona. Teprve později Slade zjistil, že experiment fungoval a ve skutečnosti posílil jeho sílu, rychlost, smysly, výdrž, intelekt a reflexy nad rámec běžného člověka. S povinnostmi v armádě omezenými na práci u stolu se Slade věnoval profesionálnímu lovu, aby zaplnil prázdnotu, kterou v sobě cítil jako bojovník, a oženil se s Adeline Kaneovou. Avšak i tento život skončil, když byl William Randolph Wintergreen, celoživotní přítel, poslán na sebevražednou misi, během které byl zajat. Když jeho nadřízení odmítli vyslat pomoc, byl Slade donucen udělat nemožné. Dal dohromady kostým a vydal se na neautorizovanou solovou misi, aby zachránil svého přítele. Nakonec zachránil Wintergreena, ale byl propuštěn z armády za neuposlechnutí rozkazu. Slade si řekl, že to tak bude nejlepší. Otrávený armádou a jejich kódem slepé loyalty vytvořil Slade prostřednictvím svého kostýmu Deathstrokea, největšího žoldáka, jakého kdy svět poznal. Navíc díky znalostem, které získal ze svého vojenského výcviku a pod vedením mistra bojových umění Natase. V závislosti na autorovi může být Deathstroke násilným žoldákem, který se nebojí zbraní a nebojí se zabíjet, sympatickým antihrdinou, a nebo jen další najatá zbraň, která má vyplnit stránky komiksu. Jeho charakter je formován určitým etickým kodexem, který se může kdykoliv změnit v závislosti na životní situaci. Když je jeho kodex přísnější, může se stát jedním z glaďasů, zatímco jindy může úplně zahodit svou čest z okna a udělat něco tak chladnokrevného a nesmyslného, jako je zničení celého města, jako například zničení Bloodhaven během Infinite Crisis, nebo vyvraždit skupinu dospívajících žoldáků. Spisovatel Kyle Higgins vrací Deathstrokea zpět ke svým krvavým a drsným kořenům. Poté, co dokončil krvavou vraždu v Moskvě zahrnující sekání hlav, upoutal Slade pozornost nového klienta. Christopher nabízí Sladeovi nový kontrakt. Je to kontrakt o zabití a získání, který vyžaduje, aby pracoval s mladým a nepříjemným podpůrným týmem, který si říká Alpha Dogs. Deathstroke plní smlouvu, ale po otevření kufříku odhaluje tajemství v něm. Vezme jej zpět a ukáže Christophovi. Následně odchází, ale ještě předtím eliminuje celý do Alpha Dogs, protože je považuje za svou konkurenci. Tato verze Deathstrokea je také bývalým členem elitního týmu 7.
Slade se vrátil ke svým obvyklým praktikám. Poté, co zachránil Wintergreena ze spáru afrického válečníka, vyšetřování pokusu o vraždu Rose, boji proti spiknutí, se kterým přišla Adeline, randíčkem se Supermanem, se Slade vrátil k přijímání kontraktů a zabíjení každého, kdo se mu postaví do cesty. V poslední době se pokusil zkusit být kladěsem a vytvořit tým mladých hrdinů. Když jeden z nich spáchal sebevraždu, Slade to považoval za své selhání v tom, že je dobrý, a vrátil se zpět k zabíjení na zakázku. Naposledy byl Slade zabit v boji s nejnovějším Teen Titans, jen aby se vrátil z mrtvých a skryl se, dokud se falešný Deathstroke nezaměří na jeho rodinu. To byl původ Deathstrokea. Minule jsme tady měli Batmana Who Laughs, ale to byla spíš historie samotné postavy, čili DC historii začnu natáčet, až tady bude dostatečný počet odběratelů, protože další díly budou 45 až 60 minut delší a smysl bude mít, pokud se na ně podívá víc lidí než obvykle. Mimo to zkusíme jako u minulého videa, u Originu Challenge, dát do 5 hodin po vydání 100 shlédnutí, 10 lajků a 1 nový odběr. Tak snad to dáme. Jinak zde můžete vidět zeď slávy Patronů na Patreonu, kteří svými příspěvky podporují chod tohle kanálu, jeho budoucnost a také nezávislost, co se týče monetizace a nezávislé produkce, čili tady díky našim patronům a hlavně díky vám, kteří dáte odběr, můžou vznikat tyto videa, plus lore videa, taky i další jiný DC videa, jako třeba fakta a takovýhle. Takže vám děkuji za tuto obrovskou podporu, protože jenom díky vám může existovat ten kanál. Jinak, pokud byste měli zájem o Patreon, tak dole v popisku videa nebo tady vpravo nahoře v kartičce máte odkaz, který vás nasměruje přímo na Patreon a tam najdete veškeré informace a benefity, co se týče Patreonu. Takže asi tak. Jinak dole v popisku videa najdete také odkazy na mé sociální sítě, na Facebook, Twitter, Instagram, také na Steam účet a PlayStation účet, kdybyste mě chtěli sledovat, jaký mám progres v některých hrách. No a pokud se vám video líbilo, dejte like, odběr, zvonek, hlavně sdílení. A pokud ne, tak dejte dislike. Je to na vás, je to vaše volba. To je vše, děkuji vám za vaši pozornost a nezapomeňte, dělejte to, co vás baví, bez ohledu na to, co vám kdo říká.